Dne 17. března 2016 oblastní spolek Červeného kříže spolu s obecním úřadem v Obecnici předali dárcům krve plakety profesora doktora Jánského. Vítám tady u nás, vítám mezi námi pana starostu, paní ředitelku Pospíšil z Červeného kříže. Dobrý den. Příbramy z okresu a z transfuzní stanice paní Šťastnou. Dobrý den. Takže vítám a předávám slovo panu starostovi. Takže dobrý den, já vás teď taky vítám, zase po roce teda. Slyšel jsem teda, aby jsme tady dneska předali nějaké Jánského plakety, které dostanete za odběr krve. Dneska je vás teda trošku víc, jsem rád, že teda to tak je a že to prostě tak funguje dále, protože jsme jedna z mála poslední vesnic, nebo kde se toto ještě drží a kde prostě ta tradice prostě stále funguje. Je dobře, že se teda toho ujímají i ty mladší, kteří prostě to doplňují a kteří prostě se snaží pro tu...